Ahoj, já jsem Iáči 352 z kanálu Hardgames.cz a vítám vás po dlouhé době u dalšího Let's Play a dneska to bude Let's Play na Total War Arenu. Proč teď jsme vycházeli úplně tak Let's Play, tak to jsem chtěl rozvědět v random vlogu, který jsem vydával před tímhle videem, takže se na něj ještě tak podívejte. Mluvil jsem tam o pár věcech a dneska jsem vybral, že bychom si mohli po dlouhé době zahrát Total War Arenu. Na to, myslím, že jsem na to natáčel asi jenom jednou nebo dvakrát, ale myslím, že spíš jenom jednou. A řekl jsem si, jako koukal prostě ve složce s hrama a říkám, proč si tohle nezahrát. A tak jako, tak jsem to zapojil a jdeme to natočit. Musím se teda přiznat k jedné věci, že už to natáčím po druhý, protože jakoby jsem to natáčel a pokazil se mi jakoby můj mluvený komentář. Ten formát se prostě poškodil, takže k tomu nebyl mluvený komentář a nechtěl jsem to dabovat. A jelikož je taková hra, kde nenavazuje nějak příběh, tak prostě jsem řekl, jdeme, natočím toho od znova. Mohlo to video být dřív, ale bohužel. Tak jo, teďko nás čeká opět dlouhý loadování v téhletý hře, ano, nevylepšili to od posledně, co jsem natáčel Let's Play, tak to, jako, je to zkrácený o pár procent, o pár desítek vteřin, je to možná trošku kratší, ale stejně to furt trvá dlouho, takže jako, moc jako to nezlepšili, ale tak člověk toho vydrží, aspoň si má čas odpočinout, jo, a popovídat, ale já to radši střihnu. Tak jo, máme to tu, už nám to konečně naběhlo, čekal jsem si 3 minuty, takže to, co jsem říkal, že to zkrátili, tak moc ne. Ale to spíš tím, že to natáčím asi v 9 hodin večer, takže, ale to už naběhlo. Půjdeme na trojku, to je takový uprostřed, nejlepší, ježiš, tuhle mapu se nějak nepamatuju, teda bych řekl. No, prostě někam půjdu. Ale co jsem chtěl říct ještě na začátku, tak nevím, jak dlouho bude ten Let's Play, pokud se tady ta bitva vyvede, tak to bude třeba jenom vždycky jedna bitva a si dá třeba vždycky tuhle tu sérii, chci natáčet trošku častěji, teda uvidím samozřejmě, jak se vám bude líbit, ale kdyby se vám líbila, tak bych chtěl natáčet častěji, ale bylo by to spíš vždycky tak jakoby jedna bitva. Samozřejmě, pokud teď se nám bitva nepovede a skončí během 5 nebo 3 minut, tak prostě půjdu ještě jednu. Ale třeba ještě bude nějaká další bitva, tak by to bylo vždycky tak na jednu bitvu, že co to tady kreslí všichni. Jo, šipky, jasně, choďte tudy, jo. No já vím, že půjdu tady, já už vím, že půjdu sem, že jo. Jasně, takže oni jdou sem, takže já půjdu sem. Jsem přežiju. Ne, pohodě. Tak, máme i koňky, máme lukostřelce, máme i tady ty s těma kamenama. profi, já vím, umím nazývat, jako. Super. Tak, tady je moje super jednotka. Mám teda jakože dvakrát meče a jednou oštěpy, jako co umí házet. Kam já půjdu? Zkusíme takhle hodit sem. A tady tuhle tu jednotku já si hodím takhle tady do zálohy, takhle semhle, do toho křevíčka. Tak. Samozřejmě napište do komentářů nebo volejkujte podle tohleto video, jak jako máte zájem o takovouhle hru, je to zase takový něco jiného, je to spíš taková strategická hra, taková o přemýšlení trochu kam jít a tak. A jakoby zase je to trošku jiný žánr hry než normálně na našem kanále, takže napište, pokud se vám třeba takovýhle jako chcete, abych to natáčel častěji, nebo třeba abych to vůbec třeba nenatáčel, že vás to nebaví. To je samozřejmě záleží, co vy máte rádi, že jo. Uvidím samozřejmě, kolik na tomhle videu bude lajků. Tak. No, bylo by dobrý tam to obsadit. Tak tam zkusíme takhle tuhle tu jednotku poslat. Vystujte. By mohli zastavit, no, dobrý. Tak, běžte. No, když se tohle obsadí, tak vlastně proto máme velký ale oni už to obsadili, a sakra. Ono tam někdo bude, a kdo? Doufám, že ne lukostřelci. Bych se asi neměl také pouštět. Jo, lukostřelci. Zpátky a rychlej ústup. A rychle. A hodně rychle. Ježíš, tak to jsem tam dostal pěknou salbu těma oštěpama. Že nevýhoda je, že oni nás všechny vidí. OK, výkon dostáváme úplně všichni. Tak to je hodně špatný, to jsme tady dostali a to jsme ani nebojovali. OK, super, takže rychle do křoví. Tady nevýhoda, že oni jak to obsadili, tak vlastně vidí k sobě i k nám. A to jsme o velkým pruseru. Takže bereme plán B a zkusíme to trošku obejít tudy. Tak a běžte a snad nás tady nešlo všichni odstřelovat.
Když ono přemýšlím, že jsme možná do nich mohli naběhnout, že ono jak jsou to jenom lukostřelci, tak jsme je mohli možná zničit, no ale teď už to nebudeme řešit. Tak, si tady vemu jenom tu jednu jednotku. A půjdeme jim sem trošku helpnout. Když si se řadíme takhle tady. Ne, no, zkusíme to, ježiš, tady to je taková... Oh, to je strašně zamotaný, nevím kam jít. Tak půjdeme sem. Tady teda vememe si ještě tyhle. Hele, oni je vyřídili, super. Zkusíme si je vzít takhle. Postavit se sem, že by odstřelovali. Tady si necháme trochu v záloze. Oh, oni běží tady vzora někdo. Ježiš, to jsou tady ty s těma vidlema. Ty já nevím, dobře, tak bereme tuhle a jdeme po těchhle. Šup. Tak, už mi běží tyhle, super. A vy začnete střílet po těchhle. Jo, ale oni střílí odsa, dobrý. Tak jo, super. A střílejte, střílejte, šup, dejte jim. Tyba, tady to je docela hodně, samý červený a jeden tady prostě modrej, tak ten je jako, ten je jasnej. Tam ani nepůjdu, protože vím, jak bych dopad. Šup, šup, u nich, hele, tady máte šanci, jim napadnete také dozad. Super. Počkej, něco vyblikalo, jo, dobrý. Dobrý, tak tyhle, to jsme možná dobře napadnuli, ale ještě... Šup, šup, pořádně bojujte. No, když ono jich je docela hodně ještě. A, to není dobrý. Co to je? Oh, jsem myslel, že jsou to jako nepřátelé, tak to by bylo hodně blbý. No dobrý, tak tohle už snad porazí, ne? Tak, jak jsme tady na tom? My už nestřílíme, no to jako je blbý, že jo? Jo, aha, my ale dostáváme tady na tyhle. No a sakra. Hej, tak to není dobrý tohle. Šup, střílejte, sice střílím i do vlastních, ale to je jedno už. V tu chvíli. Jo, aha, my dostáváme jakože i od něho. Kde máme tu druhou? Dobrý, hele, přežila, dobře. OK, stahuju tohle. A stahuju to sem. A hodně rychle. OK, tady ty už necháme zemřít. Ježiš, oni mě jdou koně. Mhm, super. Jo, bomba. Tohle nevypadá na bitvu, kterou vyhrajem. Že to není vůbec dobrý teď. Tak do těchhle. Ne, oni tam dali ty špíchály. Šup, přesně, přesně. Zabijte je. Ale tak v téhle tady je to celý červený a prostě... super. Takže to vypadá, že bude ještě jedna bitva, protože tady jsme skončili hodně rychle asi. No tyhle ty ještě jako zničíme, jo, ale... No. Domů, hned, dělejte. Ne, on dal nějaký speed, sakra. Pojď, dělejte, běžte. Ne, oni teďkom půjdou, jasně. Šup, sem, běžte, dělejte. Utíkejte. Já chci ještě chvilku bojovat. Proč jsou modří tahmaš? A já tady jediný, jde po mně takováhle tlupa. Pomoc. Utíkej, můžu ještě nějak zrychlit, ale tady plus 5 speed. Dobrý, a tak tyhle ty mi toho moc neudělají, že jo, ty jsou docela jakože v pohodě, ty jsou docela slabý. Ty jsou jako dobrý na obranu, ale... Super! OK, tak tam asi neběžím, tak já běžím, no tak já nevím kam mám běžet, tak já běžím sem. Tak já jdu domů, v pohodě, projdeme se zpátky domů, byť v pohodě, asi nic se neděje. Tam jsou i koně, dobře, zkašlu na to, jdeme. Takhle to dělají profíci. Jo. Takhle to dělá profík. Jsem to vyhrál díky mně. Jo. OK, takže tohle byla taková kratičká bitva, takže dáme ještě jednu. Jasný, dobrý, jo. Těžký many jsem zarobil. Tak, dáme ještě jednu. Tady vám ukážu ještě takhle ty vojska, jenom jaký mám takhle daný, jako to. To by vás to někoho zajímalo, ale vím, že ne, ale to je jedno. Ou, tady můžeme něco novýho. My můžeme nový. Počkat. No. Jo, abych je třeba rád koupil, jakože. Vlastně nemůžu koupit. Já to peníze ale mám. Já mám tyhle, jo.
A teď jsem si je odemk. A proč je nemůžu? Můžu se zeptat, proč je nemůžu? Já jsem si je odemk za zkušenosti. A peníze na to mám. Tak proč je nemůžu použít? Já to nechápu. Hej, pomozte mi někdo, proč to nemůžu použít? Tak jděte do, víte kam, no to je jedno, jdeme dál teda. Dáme teda další bitvičku, opět tady tak 3 minutový čekání, než mi to naběhne, ale já to zase střihnu, že jo. Tak jo, tak zatím čus. Tak jo, máme tady další bitvu, bohužel teda jako je to ta samá mapa, ale jako na to potom čekání mi by to úplně jedno, protože jako 3 minuty tady sedět a čekat, než naběhne mapa, je trošku špatný. Ale tak chápu, že když to hraju večer, tak je to jako, že neúplně. Bohužel teda jsme i na stejné straně, což taky není úplně dobrý. Aspoň nás mohli hodit na druhou stranu, ale tentokrát půjdu jinudy, než jsme šli, protože tam to nebylo úplně jako, že dobrý. Takže mohli bysme jít takhle. No, ne. Já bych to viděl, že půjdeme takhle stejně tudy. Takže se hodíme sem. Sice je to trošku další cesta, ale to je jedno. Aspoň nebudeme hnedka v první vlně. Já se tady podívám, jak bysme to jako, jak bych to viděl. Ježiš, tady ta kamera, dobrý. Protože když půjdu sem, já jsem byl chtěl jakože tudy, jo, jenže tady oni budou nahoře ty lukostřelci a to mě odstřílej. Takže jakoby můžu to zkusit jít potom tudy. A vzít to jakoby takhle tudy, tudy má. To by bylo asi jakože nejlepší. Tak, depa je máme. Tady jdou, dobrý, oni jdou docela rychle. To je v pohodě. Takže já se naženu takhle sem. Tak. Tady si to snad s tím nějak to, ale sem už nejdu prostě, tady ať si bojujou oni, já ne. Tak, kde jste? No, utíkejte, utíkejte, zaberte, zaberte. Já trošku poběhněte. Tady lidi stojí, nevím jako, co s tím jako chtějí jako dělat, jako mohli by si hrát, jako něco jako nechtěla by schodit, jako. No, jsem tam, všichni. No, tam jako jenom omylem kliknul. Tak, tady to bude zajímavý asi. Tak, já se z ním už takhle trošku vás ještě posunu. Někdo to bude brát horem a někdo tudy, jo. OK. Oh, a už tam máme nepřátelé. A to jsou tyhle ty jsou v pohodě. Teda pokud jakoby nedají ty šipy dolů, tak je to, jako jsou dobrý v obraně, jo, protože oni pak jakoby sklopí ty šipky, ty oštěpy, tak, oštěpy, a pak se jakoby přes ně nedostanete, to je jako hodně na prd. Ale takhle, když jako za nima si doběhne, tak je třeba obejdete a je to v pohodě. To vám jako toho moc neudělá. To je takový docela i snadný cíl. Pokud s nima někdo neumí dobře hrát. Tak jo, tady beru tyhle ty a půjdeme se takhle projít sem, když už tady takhle jste hezky jakože zaparkovali, tak já si tady vezmu ty oštěpy a oni ne, nejsou zobrazeni, sakra. Ale my se zobrazíme, až tam dojdeme. Tak to jsem jako nepočítal tady s nima, tady jako ne teda. Šup a rychle a rychle. Hej, tak to mi ale docela razantně zničili. Super. Oni tady ty neumí bojovat vůbec zblízka, že jo. Hej, že byste, ježiš, kudy běžíte, dělejte, jako zaberte, hej, umírají vám tam lidi. Super, takže tady, takže se s těma můžu rozloučit, tak tam jsem úplně nečekal teda, jakože takhle budou schovaný. To není úplně dobrý, jako. Šup a bojujte pořád. Dobrý, ale jako ty porazíte, jo, ale. Tak šup, šup, šup. No, tady to snižuje jenom speed a tady to dává, jo, tady ty dva jsou dobrý. No, ty sundáte v pohodě. Jsou v půlce. Ale tak to mě mrzí ty oštěpy teda. Tak, jak pasme tady s nima tu těma, tak se takhle hodíme takhle sem. Nebo ať neprobíhají tímhle, tak se hodíme jenom sem. No, tak zničte je. No, šup. No, dobrý pár mužů, ne, když propíchnu jim těma velkýma šípama, stejně jak žádný už nemají, oni mají ještě také záložní meče. Aha, tak to už potom jo, ale dobrý.
nám jako koukněte, jak jsme na tom my, jak jsme na tom oni. Takže to je v pohodě, tak to jsme si také vyřadili jednu. To je dobrý. Tady je takový samotný kůň. OK, tak máme je vyřazený a teď do těchhle. Tak, my tady těma pohneme a půjdeme s nima takhle sem. Dobře, teď jsme aspoň něco udělali, že jo. Počkat, tady ty lukostřelce vyřídil. My si nejdřív musíme obejít, protože tak když tam půjdeme, tak se nahrneme a neuděláme vůbec nic. Takže musíme je takhle obejít. A jít do nich takhle zezad. Tak, a takhle zezad do nich jít. Co, mám tady ty ohrožený nebo? Ne, dobrý, jsem salé. A takhle dozad jim, jo, takhle se to musí, teď neví co by, a už se zdávají, uhu. Šup do nich, doženete, a oni utíkají, saraby. Šup do nich, zaběhnete. Máme speed. Tak to jste popoběhli. Šup do nich, vyřaďte je. Sice to jen pár bodů, ale i tak. Dobrý, jsou dole. Tak jo, tady boju jako, takhle jako oštěpím, ok. Tak, teď kam? Dáme, půjdeme takhle sem. Tam si naženeme. Zase jsme Viktory, dobrý. Tak jo, takže docela úspěšný. A teď už jsme aspoň něco udělali. Ano, vím, jako, že nejsem žádný super strateg a neumím tu hru úplně. Hraju to spíš jen tak pro zábavu. Ale tak co, že jo. Tak jo, ale tohle bude konec pro tenhle let's play. Určitě mi dejte vědět, jako jak máte zájem o takovýhle strategický hry. Sem tam, jako ne, že bych to natáčel často, jako ne, ale jako sem tam jako natočit nějakou buď třeba tuhle, nebo ještě nějaký jiný strategický hry. Takže dejte o tom vědět, protože občas mám na takovouhle jako hru i chuť. Jednou za měsíc. Takže stejně by to častěji nevycházelo. Ale já se s vámi teda zlučím, takže pokud se vám video líbilo, oni to lajkem, popřímně můžete dát odběr, můžete to sdílet a uvidíme se někdy u dalšího videa. Čus.